Jardo, abychom to hned na začátku odlehčili, dokázal by si vzpomenout, kdy naposled v životě si hrál plnohodnotné soutěžní utkání před úplně prázdným hledištěm a jaký to bylo? To jsem asi nehrál někdy před prázdným hledištěm. Já jsem se ani na to nesoustředil, já jsem se spíš soustředil na sebe. Po dlouhé době vlastně jsem nastoupil do nějakého soutěžního zápasu, ani jsem to neměl v plánu. U nás byl problém, že jsme neměli dostatek hráčů, takže buď by jsem šel já, nebo vlastně bychom tam měli prázdné místo a museli bychom tam prostřídávat hráče některý, takže jsem počítal s tím, že moc hrát nebudu. Občas tam půjdu na let, aby si ty ostatní lény odpočinuli, aby jsme to tam nemuseli nějak prostřídávat. A splnilo to tvý očekávání, to, co jsi myslel, jak ti to půjde, nepůjde, nebo jsi spokojenější třeba, než jsi myslel? Já vůbec sám sebe neřeším, samozřejmě. A pro nás bylo klíčový, aby jsme vyhráli ten zápas, aby jsme se k ním přiblížili, protože měli velký náskok na nás, kdyby jsme prohráli. A je to poslední utkání v tomto roce, takže samozřejmě je lepší, když ho vyhraješ, budeš mít lepší Vánoce. A to splnilo očekávání, samozřejmě ten výkon. Já jsem rád, že jsem tam nastoupil, aspoň jsem viděl tu realitu, protože si střídačky, nebo z toho obecenstva je to úplně něco jiného. A abych byl upřímný, nebyl jsem moc spokojený, to, co jsme tam předváděli, to mě v první třetině byl snad nejhorší hokej, co jsem kdy zažil ve své kariéře, ale jako řekli jsme si, máme dva cíle. No, první cíl je dneska, musíme to otočit a vyhrát ten zápas, a druhý cíl je to, že prostě musíme si sednout a začít hrát úplně jinak, protože takhle bychom se asi nikam nedostali letos. Při tom svým prvním střídání se Zal uvedl takovou docela netradiční věcí, zahrál jsem tam takový tvrdý bodyček a pak tradičně si Zal připsal určitě jednu asistenci, možná ti připíšou ty druhou. Tak... Jasně, zase neřeším to, že je mi skoro 50 let, nehrál jsem, mám 120 kg bez výstroje, 130 z výstrojí, já jsem nemohl zastavit, jo, takže jedu. Jo, já, to ne, že bych chtěl někoho trefit, prostě já se nemůžu zastavit, jo, takže to byla, to jsem nechtěl udělat, chudá kluk se mi tam připlet do cesty. Co plánuješ teda vlastně teďka dál z hlediska toho jako vyloženě herního? Budeš nastupovat do dalších zápasů po novém roce? Tak, že to bylo všechno narychlo, já jsem ani nemohl najít své hokejky zápasový, já mám ve všem zátěže, takže já jsem to musel vyndávat postupně, takže to byla taková panika včera, protože jsem opravdu nám chyběl ten jeden hráč, takže jsem nemohl ani najít rukavice, brusle, jo, ale plán byl takový, že by jsem začal postupně hrát za těch 20 dní toho 6. ledna, nebo kdy to je, jo, takže to bylo hrozně všechno narychlo. Jardo, nastupoval si s Tomášem Gumanem a s Matyášem Filipem ve čtvrtý formaci. Jakým způsobem si s těma klukama komunikoval, aby trošku věděli, co od tebe čekat, a ty si věděl, co čekat od nich? Vůbec nic. Nikdo ani nevěděl, ty hráči nevěděli, že já budu hrát. To jsme se domluvali s trenérem. Byly dvě možnosti, buď bys musel, tady máme některý hráče na osmnáctkách, buď bychom museli zavolat zpátky, bylo by to divný, protože už by se nemohli vrátit zpátky na zpátek k ním na soustředění, takže jsme řešili to tím způsobem a jako hráči to ani nevěděli, takže nebyl čas tam. Ten plán byl asi takovej, že já si půjdu tam párkrát sklouznout a vyplnit tu volnou díru, která tam byla v té sestavě. Ty říkáš, že jsi šel vyplnit volnou díru, ale hrál si první přeslovku, tak to jakoby úplně zase neodpovídá. No tak hrál jsem tam 20 vteřin, jo, nebo i víc, ale tak přeslovky tam ani nepotřebuješ nějakou taktiku, s plekem víme, co chceme hrát, takže to jsme věděli, jsme nemuseli si nic říkat. Před tím trestným střílením Tomáše Plekance si tam něco řešil s hlavním rozhodčím, můžeš říct, co to bylo? No tak jenom jsem asi jich zeptal, jak se má, a to je asi tak všechno. Plánuješ ještě v této sezóně nastoupit třeba v extralize, když se dojednala nějaká spolupráce s Pardubicama, jestli tvoje ambice sahají až tak daleko, nebo se chceš soustředit vyloženě na Kladno? To vůbec ne. Zaprvé já na to nemám. Možná by to bylo téma, kdyby jsem se cítil dobře, kdyby jsem měl natrénováno a kdyby jsem hrál dobře. Jo, to vůbec není téma, jo, absolutně žádný. Jako kdybych, samozřejmě nikdo nechce hrát ještě ze čtvrtý lény, z druhé ligy. Jak to bylo těžké nastoupit i s tím vědomím, že bude následovat ještě další pauza bez ohledu na to, jestli ty by si hrál, že teď ta pauza bude dlouhá, nastoupíte vlastně až příští kalendářní rok? No bylo to všechno narychlo, nikdo to nevěděl včera. Já jsem si totiž myslel, že můžeme ty hráči, kteří jsou na osmnáctkách, vzít zpátky a odvést je po zápase. Bohužel realita byla jiná, takže
další možnost nebyla. I naši junioři dorostenci netrénují nebo nehrajou zápasy. My opravdu jsme tam neměli koho tam dát, takže buď volná díra, anebo jsem šel já. Jsme to řešili tím způsobem, tím lepším způsobem.